Vítám vás u dnešního videa, ve kterým si zahrajeme druhý díl toho nejpropracovanějšího skybloku ve Fortniteu. Naposledy jsme dohráli tenhle svět a přesunuli jsme se na měsíc, kde dneska budeme pokračovat. Dejte like, odběr se zvonečkem, pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu. Jak jistě víte, můj kód je alkan_, budu moc rád, když se ho zadáte před každým nákupem v item shopu, a nebo když kliknete na alkan.shop, kde najdete můj stylový limitovaný merch. Těším za podporu a jdeme na video. Tak jo, enter rocket a odlítáme. Tohle jsme kompletně vytěžili, už nám nemá co nabídnout, tak letíme do vesmíru. Není pro nás dost dobrá. Jo, přesně, životní podmínky už tady nejsou dobrý. Jdeme na měsíc. Začínáme v podstatě úplně od začátku. V minulém díle, když jsme sem přišli, tak jsem koupil jenom tady drill charge a koukám, že tady máme... AFK dick? AFK hole? Taková. A dostáváme jeden moon dolar za vteřinu, když tady EFQM. Takže si můžeme jít udělat jídlo klidně, kdyby jsme chtěli. Můžu koupit tady ten drill? Jo, tak kup. Nice. To vydělává ještě víc, to vydělává teď $1 za vteřinu. Já tady koupím flóru, ať tu máme víc místa. A za další $150 můžeme koupit další drill. Kámo, my to úplně roztěžíme tady. Ale teoreticky my si to tu postavíme a pak to roztěžíme. Tak počkej, hele. Jo, jinak samozřejmě zase hrajeme s novisem jako v prvním díle. Já kupu další drill, který už nám dává $2 za jednu vteřinu. Super. Teď budeme stavit už rovnou základnu, paráda. Hele, tamhle je čestka, nějaká růžová. Kámo, to vypadá jak v Minecraft. Tu? Já nevím už, jak se ten svět jmenuje. Jo, Nether vlastně. Ne, není to Nether. End. A tam jsou přece takový ty věže. Jak to dělá? V tom endu, jo. Máš ten portál od draka, se dostaneš to ještě do toho druhého světa. No? Jo, a tam jsou taky takovýhle fialový čestky přece. A oni na tebe plivou něco. A ty, když tě trefej, tak letíš nahoru. Flashback. Co? Ty vole, lítám. Kup základnu, boli, tady. Oho, pozor, to vypadá dobře. Buy one za $120, já koupím další. To je jak Star Wars house nějaký. Ne, i když ne, to není Star Wars taková struktura, jo, jo. Klasický měsíční baráčky. Je zajímavý, jak je to udělaný na styl, abyste tady fakt avkovali co nejdíl. Aby ten creator prostě měl tady co nejdelší playtime a vydělal. A prostě vám tady udělá díru, která vám doslova říká, běž pryč od počítače a zůstaň tady co nejdíl. Podívej se nahoru, to vypadá skvěle. A jo. A dolů, to vypadá taky dobře. Letět dál nemůžem. Ale tamhle je další teleport, zlatý. Že by další biom? A nebo to třeba bude mít update a pokračování bude příště? By desk? To je asi zbytečný, ne? Možná, já bych možná... Jdeme si zahrát Fonko. Tak já koupím tady taky okno. Buy box, to je nějak drahý. Aha, není, pojď, tady za jeden hit dostaneš 5 těch goldů. To je dobrý. Kámo, ty dráčci creepy, to je prostě hrozný. On nejde vyhodit ani, že by to měl v inventáři. Tam furt na mě kouká, kam já jdu, tak tam se otáčí. No jako tahle mapa se mi fakt líbí, že nad tím přemýšleli a nějakým způsobem to spojili, i protože tohle jsou rudy z PvEčka. Ale jako hustě to spojili. Promakaný. Klobouk dolů. Tvůrci téhle mapy jsou dost šikovní. Pokud by vás zajímal kód, tak říkám to pokaždý. Každá lepší mapa má kód vidět vždycky nahoře. Ale koupím rozšíření. Proč? To jsi měl radši koupit to. Jo, počkej, to stojí $10,000. Jo. Aha. OK. Buy big drill, buy anténa. Kámo, já jdu, no ty kráso, nic. Ale já mám bezdrátovou myš, já jdu do ledničky. Jdu vydělat 10 000. Tak to je hustý, ono to prostě fakt došáhne do té lednice, to je dobrý. Hele, tak ty kupuj ty věci vepředu, jako drill a tak, a já vydělám na ten desítkový box. Mě zajímá, jak vypadá velký drill. Velký drill? To je slounový drill, a jak se to hejbe. Kámo, to je parádní. Kolik to dává za vteřinu? Tam jsi to měl napsaný, to jsi nekoukal. Nevšiml jsem si to. Ale podle mě to bude tak 5. Kámo, to by mě úplně rozdrtilo. Kurák, prosečník Jonesy. No, my furt vyděláváme peníze z předešlýho světa. Jo, vyděláváme, ne, už máme 7 000, škoda, že tam nic nejde koupit, že bychom za dolary koupili nějaký money moony. Já se podívám, jestli třeba ten počítač třeba tam něco neodemknu. Já se tam ze zvědavosti podívám. Mrkneme se do předchozího světa, které jestli jste ještě neviděli, tak se můžete mrknout tady na tohle videjko, kde jsme tenhle svět postavili. Máme tu dokonce svůj cape, kde můžeme těžit
diamanty a nebo sambímy, ruby, krystaly. Nic tu není dál jako nějaký progres. Počka od český spořitelny a jdem dál. Tohle není placená reklama, jo, přátelé. Já můžu koupit další věcičky tady. Tak počkej na mě, báš? Anténu? Koupím roura. Oh, to je vyrobený z titánu, ne? A to teď z toho dělají iPhony, myslím. No fakt, oni používají z těchto autíček, jakoby to. Nebo stejný titán, nějaký letecký. Pojď koupit anténu. Vydělává něco? Nevydělává, co? Ne. Jenom, aby jsme navázali kontakt s lidma, který jsme opustili. Takže, že tady nejsou shockwave a nemůžeme se schazovat, co? Lora, to je jediná věc. Tak to koup. Můžeme koupit teďka. By jump? To nechci. Ne, už ty kráso. To můžu rozkákat, tam je Česka. Tak si vem toho Petíka, no. Já počkám podle toho, jak bude vypadat. Já doufám, že ten první zmizel. Nic proti, démon. Jo, zmizel, ne? Jo, já mám astronauta. Okej. To je borat. Tak to je hustý, tak já taky jdu. Doufám, že když spadnu, tak ne to. Nepřijdu o všechny ty many. Čus, nebude se mi po tobě stejskat, smrade. My to točíme hned po prvním dílu, takže neviděl jsem komentáře, co jste psali, jak ho mám pojmenovat, ale je to prostě smrad. A tohle je jezdec, to je Among Us postavička, vypadá dobře, jsme v polovině, já mám $5,000. Já si koupím ten solární panel, to bude možná vydělávat, ne? Jo, to dává smysl. Jo. Vydělává něco? Ne, nic mi to nenapsal. Ty kráso. OK, přátelé, máme 10 000 money moon dolarů. Počkat, yes. Hele, máme tu desítkovej, teď za jeden hit dostaneme 10. Kamo, to bylo tak na dlouho. Já to tady nakoupím. Yes, prosím, ať... Rok. AFK Mining, buy shop. A mě zajímá ten shop. Oh, okay. A tady je rok, takže to asi koupíme... Tady... Jo, ty ho můžeš koupit? Jo. Počkej, ale asi tady, asi buy belt, nevím, co to je. Jo to, okay. Pyrox, já nemám na to nic, na nic nemám peníze, hard mining, Pyrox, má... auto mining, to nemůžem dělat ručně, no. Hej, ale to je hustý, to je hodně hustý, no nic, jak zase jdem scrollovat TikToky. A few moments later. 2500 start mining, kolik to dává, jo, nám to dává do inventáře rovnou a my je pak tady musíme prodat ručně. A jo. Máš 1500? Mám, no. Tak to kup, okej. A to dává rychle, ty kráso. Jo, jo, dává, no, já jich mám teď 150 skoro. Já jsem vzal 5000 peněz. Money moonu? No. Ty máš 5000 money moonu. Jo, já jsem teď z ničeho dostal. To je buglí, tady ti to dá místo 505 000. A jo? Tak to je dobrý, oni to mají zabugovaný. Jsme báč. Jo, no tak to jsme dohráli. Buy bridge? Jo, za chvíli, já už to koupím, 15 000, já už mám. Aha, tak to je možná schválně, tak to bude asi schválně. Kámo, když se uvědomuji, mě se vůbec nevyplatilo koupit tuhle krabici. Já jsem chtěl říct, no, abys to nekupoval, že nejdřív zkusíme jako... A proč to neřek? No, já jsem chtěl být to. Ale ne, stejně bychom to koupili. Já bych chtěl dokončit tady tu minihru jako na 100%, jako ten první ostrov. To vyšlo rychleji, viď, tady. Asi jo. To viděl úplně rychle. Kolik dostáváš? Za vteřinu furt jeden, jo? Jeden krystal, no, já už jich mám 300, takže mám 15 000. On hlavně vydělává spíš rychle tohle. Jo, to dává taky bomby. A tady to taky, krystal, každou sekundu. Přátelé, dejte mi vědět, jestli vás tady ty tajkuny baví, jestli je mám natáčet třeba jednou týdně, nebo jestli vás to tolik nebere, ať to dávám třeba na kanál Alkan Extra jednou za měsíc nebo něco takového. Můžeme klidně rozjet nějakou pořádnou sérii, kde bych testoval buď mapy, anebo kde bych hrál tajkuny. Já na streamu na kanále Alkan Extra jsem zkoušel už i takovej dračí tajkun, který byl dost zajímavý a nedohrál jsem ho, protože potom jsme šli hrát arenky, ale zajímalo by mě, jak to skončí. Takže pokud by vás to taky zajímalo, tak klidně tenhle tycoon můžu ještě zahrát od začátku. Tam bylo i PvP, že tam byli ostatní hráči, proti kterým jsme bojovali. To bylo trošku jako zajímavý a docela mě to bavilo. Hele, mám 76 000. Tak ten další dostal tak 100. Hele, mám 92 000. Jdeme dál postavit most. O, konec, nemusíš avkovat. No. Ne. Tak co tu bude? Co tu bude? Další svět? Nemáme, počkej, než tam půjdeme, tak jdem prohledat, jestli se nám náhodou tady něco neodemklo. Asi už tady není žádná secret věc. Já se točím. A jo, to je super. Astronom úplně si říká, sakra, pro koho to dělám.
Jdem to ukončit asi. Nebo jdeme do dalšího světa. Na slunce. Žlutej teleport. Schválně, co tam bude? Follow. Konec. Fotku mu posílat nebudu. Dohráli jsme i druhý svět, který byl poměrně jako jednodušší než ten první a byl o dost rychlejší. Zajímalo by mě, kolik tohle dělalo lidí, protože je to fakt promakaný a myslím si, že creative minihry za rok, za dva budou neuvěřitelný a každý váš oblíbený Roblox YouTuber přejde na Fortnite, jo. Připravte se na to, že všichni podle mě teď budou hrát Fortnite. Tohle odemyká úplně nový svět. Já mistrovi Novisovi děkuju, že to se mnou tady dohrál. Vám děkuju, že jste tohle video dokoukali až sem, že mě podporujete pod kódem Alkan Potřítko v item shopu a nebo že nakupujete merch, když tak první odkaz dole pod videem a pro dnešek se s vámi loučím. Mějte se krásně a vidíme se zítra u dalšího videa. Čau, čau.